Roblox, ale která rodina je lepší, ohnivá nebo ledová? To dneska v Brookhavenu zjistíme. To je nějaký ledový záporák a dělá tady nějakou energii. Cože to je ohnivá rodina a dokonce i JJ je ohnivej. Oh ne. A teďka do té střely skočil Mike a obětoval se. To bude ve videu. Oh ne, všichni úplně křičí Mikey a jeho rodiče byli v ohnivé rodině a Mike je tady jako mrtvej. Oh ne, musíme zjistit, proč se tohle stalo. Oh. Tohle je úplně nějaký ledoborec? Ty kráso, vypadá totálně na jetě. Před pár dny, dobře, uvidíme teda, co se všechno stalo a proč. Zatím to vypadá, že je normální, že to je normální rodinka, ne? Teďka tady máme zprávy a zrovna říkají, že se hledá tenhle šílenec ledovej. Ty se vůbec nechápu, jak to, že je ledovej a stojí pod vodou, ale OK. Viděli jste to? To je úplně nubák. On prostě zavírá tu ledičku a se mu to nezavřelo. No, dává si teda Mikey nějakou sváču tady. Ou, odpočítává se a... Ou, ne, vidí to ve zprávách, co se děje? A on teda vyhrožuje? Máme to úplně v přímém přenosu? Zrovna tady projíždí někdo autem? Ou, ne. Co to? To normálně nějaký. On zavrazil plochu? Normálně zavrazil celou silnici a lidi na tom kloužou? On si tady ze všech dělá srandu, ne? Policie. Tak a máme tu policii a ta ho asi jde zastavit, ne? Doufám. Tři policajti a totálně střílej bomby. On si udělal nějaký ledový štít? Kdo to dělá? Ne, teď tohle. Použil agony a normálně všechny zmrazil. Ti policajti jsou mě zamražený. A on si jim ještě směje. Ne, někdo na ní zakřičel. Kdo to je? Počkat. Kdo? A máme tu ohnivou rodinu, paráda! A jak to, že tam není Mike? Mike jako jediný není ohnivej. Taťka tady používá i mamka, taky. Takže spojili síly a použili do něj nějakou ohnivou. Oh ne, spojilo se to a jde to do něj. Tak super, ne? Počkat, JJ ale používá nějakou extrémní energii, boom, ze vzduchu a trefil ho. To je paráda, jak to, že jsme na začátku viděli, že porazil Mikeyho. A je úplně za hvězdy. Takže tohle je celá ohnivá rodina. On říká, že JJ, mamka a táta jsou cool. Se nedivím. Jak úplně rád. JJ si úplně užívá slávu. Protože to zvládne taky. Takže Mike nemá žádný super schopnosti. Jak to? Ne. On zapomněl na tu mikrovlnku, že mu pořád frčí. Bráško, dělej, však hoří ta mikrovlnka. Dobrý, bere hasičák, ale to... Dobrý, jde to uhasit. Vůbec nechápu, jak to teda zapálil, jako normálně v Brookhavenu, ale OK. Tak pohoda, uhasil to. Máme tady noc a přišli samozřejmě rodiče, kteří jsou extrémně hrdí na JJ. Ale co Mike? Na Mikea kašlou? Mike je vůbec nezajímá, protože nemá super schopnosti. Počkej, on mu říká, Mike, pojď za mnou. Já nevím, jestli má teďka jako narozeniny, nebo užívá, nebo jako oslavují to vítězství. Ale máš sfouknout svíčky? 1, 2, 3, sfoukněte to. Dobrý, oba teda foukli. Počkat, to jako JJ už jsou 4 roky nebo co? Plyšáka! JJ dostal hrucha! Wow, parádička! To je super! A co Mike? On se ptá, kde je jeho dárek? Co? A pro něj nemá dárek? Ještě jak se zamračil! Oni jako Mikea nemají rádi kvůli tomu, že nemá super schopnosti! A za to nemůže! Jakoby je odsupkal! Ale JJ je to trošku vadí a mrzí ho to! No, ale ten táta je docela jako zlej. Máme tu policejní stanici, já si myslím, že ten mrazák, budeme mu říkat mrazák, on všechny zamrazil, on všechny policisty jenom zmrazil, ne, poslední, nabíjí brokovnice, dělej pal, střílej, boom, zmražená koule, ne, poslední policista je taky zmražený, ježiši, on se umí teleportovat, tak to je o hodně lepší, než ta ohnivá rodina, ne, jehla, co to, on se bude chtít určitě nabustit. On si dá tu jehlu a dostane větší sílu. Možná bude mít i nějakou věcí mrazící schopnost. Ne. Teď si to jako píchne. Píchl si to do ruky. Ne. A co teďka? Co se s ním stane? Úplně, on se zvětšil. Takže je teďka asi silnější. Ne, to není dobrý. Tak to asi se je teďka JJ by potřeboval Mikea, ne? Když jsme viděli, že na konci umře. Máme tady teďka tu rodinku. Já nevím, jestli už to jde do akce, ale Mike se snaží aspoň uklízet, aby jako udělal radost rodičům, že jo, že není úplně k ničemu. Ne, už je tady. A vidí Mikea. Ne, to není dobrý. On se bude chtít pomstit, že jo, protože ho strapnili. Máme tady rodinku, která jako spíš chilluje, je úplně v pohodě. Ne, co to? On bude chtít zamrazit ten barák, ne? Normálně to pouští a ten barák má fakt extrémní sílu. Mike ale dál uklízí. Ne. Všechno zamrzlo. Voda. Tady je extrémní zima najednou. Prostě celý barák zamrzl. On to udělal iglu, ne? Ne. Mike zamrzá. Takže z Mikea bude sněhulák? Nebo co z něj bude teďka, když zamrzne?
Oh ne, Gigi ho jen tak zachránil, použil tu ohnivou sílu. Oh dobrý, a teďka se budou teda postavit. Super rozčiluje. Tohle si myslím, že bude epický fight, jestli to teda zvládnou. Oh, takový super hero landing. To je 3-1. Úplně, to je normální férovka. Gigi tady už posílá nějaký zaklínadla. A co on? On uhýbá, on je extrémně rychlej a nemůže ho trefit. Teďka se dívej, co se děje, že jo, protože on takhle silnej nebyl. On vypnul JJ, už je to jenom na mamku a na tačku. Oh ne, takhle se brutálně rozčílil, používá energii, mamka taky. Spojí teda sílu a jdou do něj. A co on? On používá taky? Tak teď uvidíme, jestli ho dostanu. Oh, on trefil mámu, už jsou dva vypnutý, zbývá tačka. Jo, doufám, že ho tačka zastaví. Tak jo, používá boom, posílá to teda do toho týpka. Oh, co? Mu to nic neudělalo. Vůbec nic? Prý what? On se úplně diví. Oh ne. A teďka on? To nomé zezelenalo. Oh ne, to bude nějaká epická rána. Já si myslím, že to sundá tačku. Oh ne, boom. On má ale kolem sebe štít. Ten štít mu vůbec nepomohl. Tačku to nomé sundalo, všichni tři jsou dole. A zbývá Mikey. A všechno to vidí Mikey na balkóně. A jako to nic neudělá. Já si myslím, že je třeba zachrání. Oh ne, ale on nemá super schopnosti. Jak by to udělal? Počkej, bráško, neblbni. Ty nemáš super schopnosti. Já bych tam poslal Jungle se samozřejmě, ale co teďka? Oh, Mikey vzal bouchačku a střílí do něj. Oh ne. Ha, prý what? Oh, on ty kulky nové zastavil. To ne. A on se umí teleportovat. Oh ne, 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 ne. Takže je teďka přímo před ním. Mike se úplně lekl a zvedl ruce. A co teďka? Kde je ta rodina? Oh, oni se taky teleportovali, takže všichni jsou teďka teda v garáži a úplně se bojí, že jo, jestli nenapadne. Oh ne, už jsem se tady. A jak to, že se zvedla ta garáž? Prý opravdu? Oh ne, a teďka tady máme tu scénu. Braško, ta scéna, kterou jsme viděli, začíná právě teď. Používá teda tu magii. Totálně čaruje, on asi chce udělat nějaký definitivní úder. Oh ne, takže tohle jsme viděli, Mikey mu tam skočil a umřel. A teď je zajímá, co bude teda dál. Normálně se jeho brácha obětoval. Teďka by se ty rodiče měli jako stydět. Kašlali na něj, protože nemá super schopnosti a on se obětoval. Oh, teď ho brečí. A tenhle jak se směje. A počkat. Ale já si myslím, že Mikey. Pojď mi, prosím. Jest, bráško. On je z nich nejsilnější, cože? Oh, on má křídla. Jak všichni čuměj. Takže Mikey je z nich úplně nejsilnější. OK, a teďka dělá nějaký super ultra silný zaklínadlo. Já doufám, že tady tohle nadopovaného bose zničí. Máme tu spojení, epický úder. Teďka se vypadá to do zůstě. Posílá úder, že by ho zastal. Oh, on ho trefil, on ho vypnul. Takže Mikey má teda taky super schopnosti a zrovna vyřídil tady tohle ultra bose. Haha. A rodinka může čumět, že Mike je nakonec z nich nejsilnější. Oni se mu omlouvají a jsou rádi, že je naživu. Paráda! Takže Mike nakonec teda patří taky do jejich rodiny. Super! A to je samozřejmě konec! Jestli chcete další díly Mike a JJ, tak zanejte lajčík!